ale padlými z vítězství. Vítězství je jen těžší stupeň zkoušky. Oč tedy jde? Řecko to vědělo, křesťanství to vědělo, dnešek to neví. Všecko se v životě nepodaří, ba nepodaří se skoro nic. A poslední slovo na tomto světě má stejně smrt. Předposlední, před nejvyšší instancí nemůže rozhodovat, zda se něco podařilo či nepodařilo. To je protestantský sebeklam. Rozhoduje jen to, jak to přijmeš, jak se k tomu postavíš, jak s tím naložíš. Jediné vítězství je umět naložit s vítězstvím i s porážkou stejně. Proto asi je to věc na světě nejtěžší. Teď mi napadá, proč ti vlastně tohle všechno píšu. Jako bys to nevěděl. Tak vidíš, tu máš příklad, že mluvení nepoví víc než mlčení. Ale musíme někdy promluvit.